se později potom ukážu, inspirujeme tím příkladem z Velké Británie, kde takový zákon přijali. A tou hlavní výhodou je, že ten zákon posloužil, nebo ten proces jeho vzniku posloužil především jako prostředek společenské shody. Záměrně se vyhýbá tomu, aby řekl, jestli chceme snižovat emise obnovitelnými zdroji, novými jadernými elektrárnami nebo elektromobilitou či podobně. Zákon, který v podobné podobě přijal jako první na světě ve Velké Británii před 6 lety, ten zákon je považován odborníky na legislativu na klimatické změny za vzorový tím, že, nebo tím, co jsem říkal, takovou tou rámcovostí a spíš tou společenskou shodou. To, co bylo v Británii zajímavé, že v té době se na něm shodly jednak vládní strany, tak i opoziční, a ten zákon měl podporu Svazu britského průmyslu i odborů. Od té doby takový podobný zákon, nelze úplně samozřejmě kopírovat britský zákon a jednoduše ho přeložit do českého nebo do jiného prostředí. Ta legislativa ostrovní je specifická, ale podobné zákony, to znamená podobnou trajektorii snižování skleníkových plynů v těch dlouhodobých horizontech, přijala celá řada dalších zemí. A v tuto chvíli, letos by měl zákon ještě předložit irská vláda a zákon by měl být přijat ještě ve Finsku. Krom těch zemí, které tady uvádím, podobné zákony mají státy i mimo Evropskou unii. Jeden z australských států má něco podobného, něčemu podobnému se blíží i čínský zákon. Tak ty důvody, proč takovou legislativu, nebo proč snižování skleníkových exhalací potřebujeme, vám asi není nutno představovat. Přesto ty tři hlavní, které my do té diskuze vytahujeme, ten první a největší jsou samozřejmě skleníkové plyny a klimatické změny jako patrně největší ekologická hrozba v tuto chvíli. Česká republika v nich patří v přepočtu emisí na hlavu a rok k evropským rekordmanům. Pro Česko je specifičtější, nebo to, co tady máme pocit, jako rezonuje v diskuzi víc, je smog, který se týká zase především uhlíkatých paliv. Ve městech jde, víte dobře, o dopravu a v průmyslových oblastech o průmyslové procesy. Tím druhým dobrým důvodem, proč by země měla takový zákon podle nás přijmout, je snížení závislosti na fosilních palivech. Já jsem tady vytáhnul pár údajů ze statistiky o dovozech plynu. Česko každý rok dováží ropu a plyn za víc než 200 miliard korun. Plyn je z toho něco přes 100 miliard, což znamená, my každý den utratíme řádově 100 milionů korun, odtéká do především Ruska za ropu a za zemní plyn. Za posledních 15 roků v Česku domácnostem plyn zdražil 6x. Nejde opět o nějaký abstraktní problém statistik, týká se to domácností, týká se to samozřejmě i firem, které účty za plyn musí platit. Podle možností, které v Česku zmapovala Pačesova komise, víme, že tu spotřebu plynu lze dlouhodobě snížit zhruba o polovinu a víme, že většina těch opatření, co se plynu týče, leží v budovách, to znamená zateplováním a dalšími opatřeními, které zvýší efektivitu spotřeby energií v budovách a část samozřejmě v průmyslu. Tak, já už jsem tady trošku předběhl, vytáhl jsem to číslo o zahraničním obchodu. Česko dováží plyn a ropu za 200 miliard korun ročně. Není to opět žádný abstraktní problém, je to
Jsou to ty peníze, které každá firma nebo každá domácnost musí platit. Čili peníze, které by mohla použít někde úplně jinde, tak platí za paliva. Česko je v Evropské unii, nebo Česku patří páté nejhorší místo, co se týče spotřeby energií na jednotku vyprodukovaného hrubého domácího produktu. Zde se sluší uvést ještě poznámku, že i země, které jsou podobně jako my, orientovány na průmysl, to znamená, jejich ekonomika je založena především na průmyslu, tak jsou na tom často lépe. Víc Německo, které na jednotku HDP spotřebuje té energie poloviční množství než v Česku. Tak já si teďka dám chviličku pauzu, trošku bych vám představil ten koncept toho zákona. Říkal jsem, že by to byl rámcový zákon, zákon, který by stanovil, že je potřeba snížit emise CO2 do roku 2050 a my do té diskuze navrhujeme o 2% ročně. Ty 2% vycházejí z možností české ekonomiky, které spočetla Pačesova komise. V úhrnu ty 2% lineárního tempa znamenají zhruba o něco méně než 80%. Vychází to ze střední hodnoty toho, k čemu se dopočetla Pačesova komise. My, jak jsem říkal, schválně neříkáme, jakými technologiemi by se znečištění mělo snižovat. Je to logické. Nemůžeme dneska odhadovat, jestli za 10 roků bude výhodnější snižovat emise pomocí nových jaderných elektráren, nebo jestli bude výhodnější a dostatečné stále pracovat například s budovami, například efektivitu v budovách, nebo instalovat obnovitelné zdroje. My jsme nicméně pro prvních několik roků se podívali, jaké ty možnosti jsou, protože to, čeho se samozřejmě politici a lidé nejvíc bojí, je ten horizont nejbližších několika let. A pardon, víme, že v horizontu asi 15 let se ten zákon tím navrženým způsobem, to znamená ty 2% ročně, dá plnit díky uzavření několika nejšpinavějších uhelných elektráren. 8, konkrétně 8 elektráren, 7 z toho je ČEZu, jedna je teď už Tykačova, sebe energetické, a druhou část snížení by Česko dokázalo zajistit ambiciózním programem na energetické renovace budov. Obnovitelné zdroje, které má na třetím místě, v tom samozřejmě hrají také roli, nicméně tím, že se nepočítá automaticky, že by za každý instalovaný kilowatt se odpojoval kilowatt uhelný nebo fosilní, tak je to spíš taková dobrá, chytrá investice do budoucna, má to svou logiku. Tak, my jsme se ji zkusili podívat s pomocí zdrojů, které existují, na to, co by znamenaly ty dvě hlavní opatření, to znamená uhelné elektrárny plus ambiciózní program na energetické renovace, podívat, co by to znamenalo ekonomicky. Prvně těch 7 až 8 elektráren. Tam víme, že by státu vznikl především výpadek na příjmu z dividendy, asi 4 miliardy korun, a to, co je tam na třetím místě, až týká se to 1 až 2 tisíce pracovních míst, které by v těch elektrárnách zaniklo. Jedná se o ta přímá pracovní místa. Důležité tady je těch 20 miliard, které je ze studie Univerzity Karlovy, kterou pravděpodobně znáte. Jedná se o škody, které v tuto chvíli platí domácnosti, stát a firmy. Jsou to škody způsobené spalováním uhlí a jde především o škody na zdraví. Tak, to druhé opatření, o kterém jsem mluvil, o ambiciózním programu, je program, který by v zásadě mohl vycházet z dnešní zelené úsporám, s tím, že je potřeba, aby byl samozřejmě rozšířen jednak finančně a jednak tematicky.
ekonom zámečník se svým týmem počítali, co by takovýhle program přinesl pro ekonomiku. A tam je zajímavé, že oproti těm děsivým 16 miliardám, které by stát měl do programu každý rok nalít, stojí asi 13 miliard, které dostane zpátky v nevyplacených sociálních podporách, ve zvýšeném výběru daní. A ve zvýšeném výběru daní. Důležité je, že jde o, že se jedná o stavebnictví, to znamená zateplování, které se netýká podobně jako některé jiné velké projekty staví, netýká se to jenom úzkých oblastí, to zateplování je rozloženo vlastně rovnoměrně po republice, to znamená, že těch asi 30 tisíc pracovních míst, které by díky takhle velikému programu vznikly, by bylo rozložených po celém území. A samozřejmě 31 miliard na HDP, které získá stát těmi více pracemi, které ve stavebnictví by vznikly. Tak ta celková bilance ekonomická je po odečtení toho, o co by přišel. Státní rozpočet je plus 13 miliard korun. Jedná se o roční čísla, pardon. 13 miliard korun pro rozpočet a 30 tisíc pracovních míst, která by buď to nově vznikla, nebo by byla udržena díky té zelené úsporám. Poslední slide, který jsem si připravil, je o tom, jak to se zákonem vypadá v tuto chvíli. My jsme ten zákon navrhli před ještě 5 let. To znamená, dnešní parlament nebo dnešní vláda, se kterou v tom zákoně jednáme, již třetí v pořadí. Nám se během toho podařilo získat v tom dnešním rozložení sil souhlas obou hlavních opozičních stran, TOP 09 a komunistické strany. To jsou strany, které jsou připraveny ten zákon rámcově za účastnice té diskuze o tom nastavení. A zákon, jak mnozí z vás víte, se dostal i do koaličního prohlášení a později do programových priorit Sobotkovy vlády. My začínáme v tuto chvíli s MŽP na přípravě toho zákona spolupracovat a děláme vše proto, aby takový zákon do konce tohoto volebního období vznikl. Tak, děkuji za pozornost.